Vítejte zpět po Coffee Break a jdeme do posledního dílu dnešní konference, letošní konference Design a Marketing v rámci Zlín Design Week. Všichni už dobře víte, že tématem je revoluce, možná, že jste se u té revoluce u vstupu už taky stihli vyfotit a doufám, že už jste taky stihli napsat přes slajdo dotazy na naše mluvčí, protože se blížíme k momentu, kdy se všemi odpoledními speakery se můžete setkat alespoň přes ty otázky, přes slajdo, ten závěrečný panel, při kterém přivítám všechny čtyři hosty z druhé poloviny z dnešního odpoledne tady na stage a můžeme se chvíli ještě na závěr společně bavit o revoluci, o designu a o marketingu. Co je teď před námi za témata, tak jednak budeme mluvit o revoluci v reklamě a o bourání nějakých hranic nebo pravidel v reklamě a taky nás čeká motion design a svět filmu, takže krásné finále. Připomínám, pokud nás hledáte na slajdu, tak tam zadejte jednoduše heslo revoluce a pak už můžete pokládat otázky a doporučujeme pokládat je adresně, napsat nám, koho se kterou věc ptáte. Tentokrát to bude v češtině, protože všichni hosté odpoledního bloku mluví česky, takže to bude bez angličtiny. Kdybyste potřebovali překlad do angličtiny, in case you need translation into English, you can ask in the back, you will get the headphones with a simultaneous translation of everything that is happening here on stage. Tak teď už můžeme se do toho pustit. Slovo dostane Vladimír Zikmund, který bude mluvit o revoluci a bourání hranic v reklamě. Nevychytám určitě časové, ale je to složitý teda. Já jsem strašně rád, že tady můžu být. Přijel jsem z agentury, jejíž jméno skoro nejde vyslovit, VML Y&R, kde působím vlastně jako digitální kreativec, ale ono to slovo digitální a je o tom trošku i ta moje prezentace. Je tam tak jakoby navíc, protože ty hranice jsou fakt v dnešní době už setřený a já právě o tomhletom se budu snažit v té svojí přednášce nějakým způsobem mluvit, že definovat hranice těch formátů už dneska nemusí v žádném případě být nijak ukazující, nijak definující a že právě ty skvělé reklamy, ty reklamy, které bychom možná mohli označit za revoluční, tak právě tyhle ty formáty překračují. Já tady nechci o kreativitě vůbec nikoho poučovat, jednak si myslím, že na to nemám ani věk, ani zkušenosti a jednak hlavně nejsem žádnej reklamní ani marketingové teoretik, ale spíš bych vás chtěl inspirovat v tom a možná v tom trošku navázat na Marka, že ta práce, kterou máme, tak může být opravdu krásná, že si myslím, že nás baví a čím víc nás to bude dělat s tím, že tuhle tu práci žerem, tak tím více to bude odrážet na těch výsledcích a na těch věcech, které budou vznikat. Já vám tady ukážu nejdřív takový tři světové kampaně, které mám hrozně rád, protože nějakým způsobem trošku redefinovali tu svoji kategorii nebo posunuli ty její hranice. A potom udělám takový harakiri, ukážu vám dvě naše kampaně z poslední doby, které se k tomu teda pokusím trošku připodobnit k těm parádním věcem. Tak, jo, tohle je přesně to, co jste neměli vidět. Pojďme rovnou sem. Možná si vzpomenete na éru, kdy byla slavná zpěvačka Avril Lavigne ještě a ta vydala kdysi song, který se jmenuje Skater Boy a podle mě to je nejhezčí definice kreativity, kterou jsem kdy viděl, kdy ona říká, že teda někdy v tom tvůrčím procesu pojmenovávání té písničky je napadlo, že možná by tam nemuselo být to slovo skater, ale místo toho 8 by tam mohlo být to číslo 8 a nebyla si nicméně jako jistá, jestli to je teda pochopí, takže podstoupila tenhle ten velký kreativní risk, dali to tam a jak sama Avril říká, ukázalo se, že se to vyplatilo. Čert ví, jak by to dopadlo, kdyby to tam nedali, možná už jsme ji vůbec neznali, ta písnička by totálně zapadla, že jo. Bůh ví. Mě vždycky kamarádi říkají, že já dávám do těch přednášek nějaký debilní příklady, ale tenhle ten mem jsem prostě potřeboval někde využít, pardon. Každopádně, k čemu mi to ale trošku otevírá cestu, je to, co já si o kreativitě, kterou se snažíme dělat, myslím, a to je to, že
že by nás měla nutit vystupovat z nějaký komfortní zóny. Protože kdyby jsme chtěli, tak všichni můžeme dělat takovou práci, ze které budeme chodit v pět domů, budeme dělat ty věci, jak už je udělal někdo před náma, podle nějaký šablony, o který v podstatě víme, že funguje, a nebudeme se muset bát toho, že se spálíme, tak jak se bála Avril toho, že možná to její fanoušci nepochopí, což mimochodem je skvělý, že fakt jako nepřecenilo tu svou cílovou skupinu, to se nám někdy všem trošku děje, že na ně jdeme s nějakýma moc filozofickýma věcma, ale tohle to teda lidi dokázali. Nicméně, jenom to, že vystoupíte z nějaký komfortní zóny a uděláte věci jinak, ještě samozřejmě neznamená, že děláte dobře. K tomu, aby ta kampaň nebo aby ty věci, které vzniknou, byly nějakým způsobem funkční, tak potřebují ještě něco splnit. Tak já jsem si tady dovolil další ze svých debilních příkladů toho, jak vzniká ta revoluční kreativita, a ukázat to na příkladech z velké francouzské revoluce, tady fanoušci dějepisu. První věc, kterou potřebujete k tomu, abyste udělali super kampaň, je mít nějaký dobrý nebo dobře vybraný problém. Něco, co není úplně plochý, například v té Francii, že jo, prostě třetí stav, neměli žádný peníze, šlechta jim je prožírala a tak dále, měli hlad, takže už to byl docela dobře jako vybudovaný konflikt, na kterým se pak dalo stavět. V té reklamě samozřejmě těch problémů existuje x, a teď fakt jako nemyslím, že ten problém by musel být tak něco fatálního, jako hladoví děti v Africe. Může to být něco mnohem menšího, například, že máte příliš krátký video na to, abyste řekli, jak jsou vaše burgery dobrý, což si ukážeme teda za chvilku. Ale ten problém staví nějakým způsobem základy pro to, abyste na to navázali nějakým super řešením, nějakým nápadem, který tuhletu věc uvede teda do pořádku v ideálním případě. Super nápad se samozřejmě definuje úplně těžko, ale asi by to nemělo být něco, co napadne 9 z 10 uklizeček ve vaší kanceláři jen takhle na potkání. No a dobrou kampaň určitě definuje i to, že přinese nějaký reálný dopad. Tak tady máme maximálně vidět ty dopadající hlavy, ale reálný dopad není v ideálním případě to, jestli dostanete 100 nebo 200 lajků, ale v tom, že uvedete nějak to téma do společnosti, uvedete tu značku, bude se o tom mluvit, bude jí znát a nějakým způsobem vybudujete základy pro další komunikaci, na kterou navážete. Tak. Já už přestanu teoretizovat, protože jsem říkal, že to nebudu dělat, a přejdeme na nějaký ty moje oblíbený celosvětový příklady. Takže si představte, že jdete na brief ke klientovi a ten klient vám říká, chtěli bychom jak odkomunikovat to, že ty hudební hvězdy mají rádi naše pivo, jsme spojení s tím festivalem a vždycky je to jako super a oni ho fakt od jakživa pijou. Tak vy tam sedíte a říkáte si, jo, tohle to zní fakt dobře. Jo, ptáte se jich, máte na to nějaký důkaz, a oni říkají, jo, jasně, máme dokonce hromadu fotek, kde ty hvězdy prostě držejí to naše pivo, pijou ho a to, tak to už tam skoro zaklápíte v té sedačce, protože si říkáte, že kampaň je v podstatě hotová a není jako moc co vymýšlet. Jenže pak dodají takový jako malý ale, a to, že nemají práva na to, aby ty fotky použili, a zároveň ani dost peněz na to, aby ty fotky vykoupili, protože to jsou prostě největší hudební hvězdy světa. V tu chvíli se vám zhroutí celý svět, jak ten domeček z karet prostě, a máte samozřejmě několik možností, co s tím udělat. Takový klasický je, že vznikne nějaký úplně neurčitý reklamní formát, který prostě bude říkat, jo, ty hvězdy nás mají fakt rádi, necháte to někým podepsat a bude to dobrý. A nebo samozřejmě můžete tenhle ten problém velmi chytrým způsobem obejít, tak jak to udělal Budweiser v kampani Tag Words. A to, že nechali lidi, ať si ty fotky teda vyhledávají sami. No, oni je můžou ukázat, ale můžou navíct lidi na to, ať si je vyhledají. Takže udělali printovou a outdoorovou reklamu, kde všechny ty formáty v zásadě vypadaly takhle, jenom se tam měnily ty klíčové slova a lidem prostě jenom říkali, kupujte, a vypadalo to asi takhle. Proč si myslím, že tohle je reklama, která nějakým způsobem přesahuje ty hranice, když si to vlastně vezmete, a to ještě vrátím na chvíli zpátky. Možná, jestli se podaří.
Jo, když si vezmete, že tohle je klasická printová nebo outdoorová reklama, tak absolutně žádným způsobem prostě nefunguje, ten člověk si z toho neodnese vůbec žádnou message, ale právě díky tomu, že dostali do těch lidí to, aby to hledali, tak najednou lidi trávili mnohem víc času s tou značkou a jim se vlastně povedlo vytvořit reálně jakoby tohleto skvělý spojení. Tak, teď se dostávám k těm burgerům další z podobných kampaní. Přijdete na brief do Burger Kingu a oni vám budou tvrdit, jak mají skvělý burgery. To je jako na zvážení každého, co si o tom myslí, a to je jedno. A budou vám říkat, potřebovali bychom o tom teda dát vědět těm lidem. Ale bohužel jakoby máme nakoupený jenom 15, což jsou moc krátký videa na to, abyste to lidem řekli. Tak první reakce je, že jim řeknete, a nemohli bychom koupit i něco dalšího, nešlo by to? Řeknou, ne, musíte to prostě udělat do té 15. A tak když nemáte prostor, tak jedno z řešení může být, že to necháte za sebe říct někoho jiného. You're watching a 15-second Burger King ad, which is unfortunately not enough time to explain all the fresh ingredients in the Whopper sandwich. But I got an idea. Okay, Google, what is the Whopper burger? Tak, takže oni využili vlastně trendu nějakého hlasového vyhledávání a začali skrze tuhletu reklamu uslovovat Google asistenty, což samozřejmě je do velké míry krok do neznáma, protože ani v Americe to nemá spousta lidí, pak reálně to v těch domácnostech vypadalo asi takhle. Okay, Google, what is the Whopper burger? According to Wikipedia, the Whopper is a hamburger consisting of a flame-grilled quarter-pound beef patty, sesame seed bun, mayonnaise, lettuce, tomato, pickles, ketchup, and sliced onions. Jo, vlastně jako úplně geniálně jednoduchý, to je prostě skvělý senzor na ty dobrý nápady, že si pak řeknete, tyjo, proč tohle to nenapadlo mě, to je přeci tak úplně jasný. Kdyby udělali klasickou 15, kde ukážou prostě ten pěkný burger a to, tak by vlastně nikdy nedosáhli toho, čeho dosáhli tímhletím, protože se proti tomu začal ohrazovat Google, zablokovali jakoby ten vyhledávací dotaz, Burger King udělal prostě tu reklamu znova jenom s jiným hlasem, aby to zase obešli a vytvořilo se kolem toho vlastně celý halo, který jim neuvěřitelným způsobem nabustovalo dosah téhletý komunikace. Tak a poslední z těch zahraničních věcí, kterou tady ukážu, tak je z Kolumbie tuším. Takže si zase vemte, přijdete někam a oni vám řeknou, potřebovali bychom poslovit lidi, kteří nemají přístup k internetu, tak si říkáte, jasně, těch cest je ještě spousta, ale tím vaším klientem je Google, takže tím se vám to jako trošku limituje. Ale oni využili toho, že i tyhle ty lidi, kteří nemají vlastně přístup k internetu, tak mají nějaký telefony, mají takový ty starý, hnusný, hloupý telefony, který nikdo nechceme, ale dokázali s nima vymyslet skvělou věc. How can we get those people closer to all the information they're missing? Introducing MyLine, powered by Google. A traditional telephone landline everyone can access, no matter the moment or the device. Jo, fungovalo to vlastně úplně jednoduše, vy jste vytočili nějaký číslo, který teda připomínalo samozřejmě ještě logo Google a tam na základě potom nějakého cloudového řešení se zpracoval ten váš dotaz a hned vám to vyplivalo tu odpověď, což potom působilo asi takhle. Děkujeme vás, Neroj. Mi se hrozně líbí, jak v tom kejsu pokryli ty nejvyhledávanější dotazy, jenom teda zapomněli zahrnout porno, takže tam mě zajímalo, jak by to fungovalo potom, kdyby si někdo chtěl vyhledávat tohleto přes tuhle MyLife. Nicméně zase krásně to demonstruje to, že oni vlastně nějakou mobilní kampaň digitální, kde jsme zvyklí na super trendy a high-tech technologie a aplikace, tak oni vlastně dokázali neskutečným způsobem zpracovat hloupý telefony, což je médium, který v podstatě bylo do té doby reklamně skoro nevyužitelný. Tak a teď po těch skvělých globálních věcech bych rád přeskočil k něčemu, na čem jsem vlastně během minulého roku pracoval i já a co jsme dělali u nás v agentuře s nevyslovitelným jménem. Začnu tím, že možná trošku představím, protože asi ne všichni znáte neziskovou organizaci Mama Help, což je organizace, která se zabývá pomocí ženám s rakovinou prsu. Od těch ostatních se trochu liší tím, že neřeší tolik prevenci, ale naopak potom už poradenství, vlastně potom, co je ta nemoc diagnostikovaná, takže to je takový to jejich USPčko,
A vlastně s tím, že tam pracují terapeutky, které si sami tou nemocí prošly, takže jsou schopní fakt jako kvalifikovaně poradit těm ženám v této situaci. A my, aby jsme Mama Help zviditelnili, tak jsme s nima docela jako dlouho probírali, co jsou vlastně ty věci, které ženy v takovémhle stádiu těžkým života prožívají. Ten první, který nám vypadl, tak je vlastně to, že díky té nebo kvůli té chemoterapii člověk ztrácí chuť, má takovou kovovou pachuť v kuse, což vlastně znamená, že ztrácí i chuť do toho jídla, pití a kvůli tomu často chybí nějaký důležitý živiny, který samozřejmě v tomhle těžkém období života potřebuje. A druhá věc, která hodně z těch jako rozhovorů vypadla, bylo to, že ty lidi se potom cítí samozřejmě nějakým způsobem společensky odloučený, jednak sami nemají tolik síly se socializovat a jednak samozřejmě to jejich okolí to vnímá jako těžkou věc, neví často o čem se bavit, takže někdy podřízne tu komunikaci s nima. My jsme našli takový poměrně překvapivý spojující bod mezi těma dvěma hodně nesourodýma věcma a tou spojující věcí je pivo, protože jsme v České republice, pivo je tady prostě součást každé společenské aktivity, pojď na pivo znamená někoho jako vytáhnout ven a zároveň pivo bývá pacientkám předepisovaný, protože obsahuje nějaký živiny, který můžou v té léčbě podpořit, ale samozřejmě není úplně vhodný, protože je alkoholický, protože chutná hořce, což samozřejmě ještě v tomto stádiu je o to horší. A my jsme proto vyvinuli vlastně první pivo pro ženy s rakovinou prsu, Mama Beer. Tady vám ukážu krátký video o tom, jak vznikala vlastně ta receptura v žateckém pivovaru. Mama Beer si zachovává všechny nutriční hodnoty, obsahuje vitamin B a draslík a zároveň je nealkoholické. Sladkost Mama Beeru je speciálně upravena tak, aby vyvolovala pacientkám postupujícím chemoterapii. Jo, takže my jsme vytvořili vlastně zase místo toho, aby jsme dělali nějakou klasickou komunikaci, aby jsme udělali spot, aby jsme udělali letáky, které jsou dobré na tu přímou komunikaci, tak místo toho vzniklo vlastně pivo, které jednak mělo tu symbolickou hodnotu, že pojď se s náma bavit, pořád s tebou počítáme, pořád patříš do té společnosti a jednak samozřejmě sloužilo ke komunikaci toho Mama Help. Tak. A není hořký moc, aby to vadilo. Přesně taková ta vyvážená kombinace, ještě mám, protože chutná po ovoci. Takže vyloženě typicky dámská pochutka. Takže si myslím, že úplně super. Takže chutnalo super. To, co se nám s tím podařilo, potom bylo vlastně dostat to pivo i do lékáren, kde se jako první pivo v historii vůbec prodávalo. Letos, když Mama Help slavil vlastně 20-letý výročí, tak dostalo to pivo i svoji čepovanou variantu, takže jsme jakoby tu message vlastně, neboj se být součástí společnosti, protáhli ještě na tuhleto occasion. A zároveň samozřejmě nejenom to, že to pivo funguje jako reklamní nosič pro Mama Help, protože obsahuje ty jeho kontaktní údaje, ale zároveň i výtěžek z toho prodeje do Mama Helpu putuje a z čeho máme obrovskou radost. O této věci se relativně dost mluvilo i ve světě a ozvalo se několik světových pivovarů, který mají zájem o tu recepturu a chtěli by něco podobného s licencí dělat ve světě. Tak a pak tady mám druhý case, který je ještě hodně čerstvý. Vlastně ta kampaň v aktuálních chvílích pořád běží a upozorňuje na to, že bohužel nejenom v pití piva jsme v Česku na té špičce. Já jsem se tam nahodil titulky, protože se mi nechtělo furt mluvit a pak mi došlo, že je to tak malý, že jste to možná ani nepřečetli všichni. Každopádně Česká republika má vlastně, patří mezi nejzadluženější země v Evropské unii, co se týče lidí. Skoro každý desátý člověk u nás čelí exekucím a co je ještě mnohem horší, že exekucím čelí i skoro 4000 dětí plus další tisíce až 10 000 lidí si nějaký dluh z dětství potom odnesou do svého dospívání, což nám teda přišlo úplně šílený.
ale stejně tak, jako jsme o tom donedávna vlastně nevěděli, ještě my vždycky, když jsme se o tom bavili s někým novým, tak na nás třeštilo oči, co to jako znamená, tak o tom neví a nevěděla drtivá většina, si myslím, naší populace. Přitom jakoby to, aby se dítě dostalo do takovýchhle dluhů, je vlastně bohužel relativně jednoduchý. Stačí, když jede na černo, zapomene vrátit něco v knihovně a tak dále. A ty rodiče, samozřejmě to je důležitý faktor, že jeho rodiče nesplnějí svoji roli. Většinou to bývají děti z neúplných nebo rozpadlých rodin, kteří se třeba dostanou do dětských domovů a takhle. A vlastně nefunguje tam ta role toho zákonního zástupce. A co je nicméně u nás takový jako šílený unikum, že prostě ty dluhy potom přicházejí na ně, takže po nich můžou být vymáhaný i ty exekuce vlastně, přitom oni nemají skoro žádný majetek. A jak asi jako víte, jak to s exekucema funguje, tak prostě i banální dluh z nějaký té pokuty, které je maximálně tisícovka, tak se kvůli všem těm poplatkům a exekutorským odměnám a těmhle věcem, které jsou s tím spojený, dokáže vyhrabat do vysokých tisíců, deseti tisíců. A pro toho mladého člověka, ať už je to před tím 18. rokem, anebo ať je to těsně po něm, když vyjde z takové sociálně náročného, těžkého prostředí, tak samozřejmě práce s něčím takovým je běh na dlouhou trať. Často se to řeší nějakými mikropůjčkami, že se ten člověk dostává do spirály a prostě vlastně celý ten život se dostává nějakým způsobem dost do hajzlu. Takže jsme si říkali, že se s tím musí dát přeci něco dělat. A došli jsme za člověkem v tísni, který těmhle těm dětem dlouhodobě pomáhá. Ukázalo se, že oni už vlastně s partou právníků a poslanců chystají nějakou novelu zákona a říkali jsme si, že teda je nicméně důležitý dát o tomhle tématu nějakým způsobem vědět veřejnosti, trošku jí šokovat, trošku jí vybudit. Takže jsme udělali následující věc. To show the absurdity of this situation, the NGO People in Need used the only property these children have and created confiscated toys. Jo, tyhle ty děti jako, nebo tyhle ty mladí lidi opravdu nemají nic, maximálně prostě pár hraček, takže aby jsme ukázali absurditu nějakého toho stávajícího zákona nebo té stávající situace, tak jsme udělali takový ready-made instalace, dalo by se říct, kde jsme vzali takovou typickou výraznou žlutou pásku a obalili jsme s ním několik ikonických hraček, který jsme potom rozmístili nejdřív po centru Prahy a po vlastně zastávkách hromadné dopravy, protože to je to místo, kde nejvíc těch dluhů vzniká. Aktuálně tahle ta instalace putuje dál, teď byla v Ústí a teď se nachází v Plzni, což jsou shodou okolností města, který právě těch jako dětských dlužníků mají nejvíc. Takže se touhletou zase jakoby trošku neotřelou, netradiční formou komunikace, která má ty lidi vlastně zapojit jako napřímo, snažíme upozornit na tenhle ten problém, který je za nás obrovský. Samozřejmě díky tomu, že je to vděčný vizuální symbol, tak se nám to podařilo poměrně dobře šířit. Několikrát se o tom mluvilo například v České televizi, tady vlastně Daniel Kule, z člověka v tísni, tam má i toho medvěda obaleného tou exekuční páskou. Zapojilo se do té komunikace relativně dost influencerů, Tamara Kosováhna, Smetana a tak dále. A ty mě se fakt rozházel ty háčky, to nevadí. A člověk v tísni si potom dělal nějaký výzkum, který ukázal, že teda aktuálně je ta společnost naladěná, takže 83% lidí si myslí, že ty děti by fakt neměly být zodpovědný za ty dluhy, které vzniknou prostě do jejich 15 let. Když se porozhlédnete po světě, tak zjistíte, že to nikde nemají. Exekuce dětských dluhů, to nepatří do naší společnosti. To nepatří do žádné civilizované společnosti. Tak tohle to jsou vlastně výseky z otázek Václava Moravce, který běžely minulou neděli. Mezitím se jakoby stalo několik skvělých věcí, které samozřejmě nejsou jenom výsledkem téhleté kampaně, ale jsou výsledkem toho, že byla konečně předložena ta novela toho zákona, že se o tom mluvilo, že člověk v tísni na tom systematicky už dlouho pracuje a to, že vlastně Praha zrušila vymáhání dluhů od dětí do 15 let, těch všech dlužných aktuálních částek,
brzo potom jí následovaly i nějaký jiný města, včetně Ústí. No a úplně vlastně nejvíc velká novinka ze včerejška, že vláda dala pozitivní stanovisko na novelu tohoto zákona, takže ho teď bude projednávat sněmovna. A vzhledem k tomu, že ten zákon má v podstatě napříč stranama vyjádřenou podporu, tak se dá očekávat, že projde a že se teda podaří i díky týhletý věci nějakým způsobem do budoucna děti těch dluhů zbavit. Tak, já jsem přešel z takových jako veselějších témat do témat, které byly hodně těžký a hodně temný, nicméně celou tou prezentací jsem chtěl říct, že ta práce, kterou děláme, tak je podle mě krásná a moc hezký na ní je, protože dokáže přinášet nějaký jako reální dopady, ať už komerčním značkám nebo neziskovkám, dokáže mít nějaký vliv na tu společnost. Takže bych to tady znova porámoval tou Avril, když už jsem ji tam použil na začátku a prostě love your job. Díky. Já děkuji Vladimíru Zikmundové. Ještě Vladimír, můžu si tě tady pozvat na krásnou čerstvě. Sednu si na krásnou stolečku. Ano. Už jsi na ní někdy seděl? Ne, je to moje premiéra. Co říkáš? Úžasný, pohodlný. Počkej, ještě se opřu. Jo, super. Dobrý. Myslím, že se mi nebude chtít vrnout. Tak zkazujeme Lucie Koldové, že dobré. Mě tam opravdu zaujaly ty přesahy do těch sociálních kampaní, kdy vlastně vyděláte na jedné straně reklamy na burgery a na druhé straně děláte takhle citlivou a těžkou věc. Jak mezi tím balancujete, jo, a jaký je poměr toho, jaký procento je, jsou ty Burger Kingy a jaký procento? Jak to jenom uvedu na pravou míru, ono to možná nezaznělo dost jasně, ty první tři kampaně, které jsem ukazoval, tak byly teda světový, nebyly z naší dílny a naše byly ty poslední dvě. Nicméně pořád to samozřejmě platí, že nás platí a živějí komerční klienti a těm neziskovkám se snažíme pomáhat buď ve chvílích, kdy máme řekl bych jako volnější období, protože samozřejmě pořád je nastavený v tom roce nějaký prostě rytmus, kdy vzniká nejvíc kampaní, takže když máme volně, tak se těm neziskovkám snažíme jako pomáhat v tomhletom pracovním, ale volnějším čase. Takže ten poměr je třeba jaký? To je strašně těžký jakoby říct, myslím si, že to může tvořit třeba až čtvrtinu té práce, ale fakt to záleží na nějakém období, na tom, na kterých konkrétních klientech ten člověk pracuje. Dělá tohle víc vlastně českých reklamních agentur a nebo jste v tomhle jiný a co k tomu vlastně vede vás? Ne, já si myslím, že nebo rozhodně nejsme jediný, kdo to dělá. Dělá to, myslím si, většina českých agentur. Na jedné straně to může být vnímáno jako to, že si člověk trošku kupuje jako svědomí prostě po těch komerčních kampaních. Na druhou stranu si myslím, že je to takový win-win, protože ty neziskovky opravdu dostanou kvalitní komunikaci, na kterou by jinak neměly prostředky a spoustě z nich to opravdu jako pomůže dostat se do povědomí, což je pro ně naprosto stěžejný. Takže v tomhle to vnímám jako obou straně prostě výhodnou věc. My jsme samozřejmě zase rádi, že můžeme něco trošku udělat pro tu společnost, jako kromě toho, že jim říkáme, že prostě burgery nebo banky nebo jako piva jsou super. Tak děkuju. Tak to bylo vlastně super.